Dievčatá z Piňa Kolády, ahojte. Som veľmi rada. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ja sa tak teším, že ste už dnes konečne prišli, pretože minulé, čo sa stalo minulé? Prosím tě, nejaká viroza. Jako to lítá, tak ja som prostě ulehla s vysokými teplotami a ešte pokašlávam. No teda, dúfam, že to tu vykašleš a necháš to všetko už tu a domov si to nepoberieš. Už je to pryč, to už jenom takové zbytky. Tak, dobre. Dievčatá, sme teraz prvýkrát spolu tento rok a mňa by zaujímalo, kde ste trávili tie prvé minuty roku 2017? Kde ste sa nachádzali vtedy? Tak zaplať pánbu v naší nebo mojí rodné Výšce v Rákově s partou lidí, s rodinou, s bratrem. Tak jsme hezky slavili a první minuty byly venku před hospůdkou na zasněžené návsi. S ohňostrojem, se šampaňským. Tak super. Bylo to krásné. Nikam jsme nechvátali, užili jsme si pohodičku. Takže nebylo žádné pracovné? Ne. Nič, ne. Super. A ty, Soni? Já jsem byla doma. Ale byli tam moji rodičové, sousedka s manželem a s třemi dětmi, moje dcera s kamarádkou, můj přítel, moje babička, bylo nás tam u mě moc a o mě je známo v poslední době, že moc nepiju a já jsem se opila. To vážně. No ale víš, co se hovorí, ako na nový rok, tak po celý rok moja, to já pozor na to. Už od té doby zase nepiju, je to dobrý. Ano, já jsem se zvykla, že aby náhodou na budouce zase neprídeš, lebo si to prehnala. Ne. Ale nie, to byla naozaj byla jsem sranda. Úplně v pohodě, ale měla jsem trošku alkoholu. Opravdu jenom lahvinku. Ano, tak to je skvělé. No, takže vykročili jste teda pravou alebo ľavou nohou do toho nového roku. Já doufám, že opravdu pravou. Uh-huh. Zatím si tak připadám teda. Ano. Já jsem zase na rozdíl od Soni byla nemocná mezi svátky, mezi Vánocemi. My si to tak prohodili asi. Uh-huh. Takže do nového roku zaplať pánbu už zdravá a pravou. Tak super. A Soni, ty? A on už je nový rok? Jo? Ty si ani nezbadala? Ještě ne. No, už je za chvíli konec januára, tak, alebo ledna po vašom. Tak jelikož to asi tak dobře všechno jde, že mi to tak jako plyne docela pěkně, tak asi pravou. Tak pravou, to je skvělé. Děvčata, mne teraz přišel na um ten váš album Piňa Diskolada, dobře jsem to povedala? A já nevím, možno jsme se ještě asi o tom nerozprávali, ale to jsou tam ľudové piesne v disco štýle? Alebo ako to mám pochopiť? I tak se to dá říct. Respektive ano. Zhruba polovina, je tam 14 písniček tuším, a polovina z toho jsou opravdu lidové písničky v disco style, a druhá polovina jsou autorské písničky. Něco od Karla Peterky, něco od Sandry Vališové, různé. No to jsem se chcela spýtať, že kto je autorom teda, keď máte autorské. Ani jedna z vás nič? Nefušujete do takého? Nejde? Fušovala jsem v roce 2008 vlastním CD a teď se se Soňou už nějakou dobu dohadujeme, že se pustíme touto cestou opět. No. Tak doufám, že ty kroky budou šťastné, tak. A že se vám to hlavně bude líbit. Tak super, Soni, no já se těším, to bude úplně perfektné, no. Keď Piňa Kolada pově, tak toto jsou úplně naše skladby. Nedávno jsme jeli z hraní s Pavlou a úplně jsme byli tak natěšený v tom autě, jak jsme vymýšleli nějaký nový projekt a tak dále, že najednou Pavla povídá, je, my jsme projeli Brnem, já to ani nevím. No, takže to jako, jsme teď plní nějakých nápadů, takže bychom je rádi zrealizovali a uvidíme prostě teda, co se bude dít. No. Tak všechno to třeba. Samozřejmě v tom momentě, kdy ten nápad přijde dávat na papír, ano? Nečekajte od večera do rána. Určitě, mimochodem dneska tady uslyšíte taky jednu písničku, která nevyšla na Piňa Diskoládě, ale na CDčku předchozím a to bylo s názvem Jedeme dál. A je to písnička číslo 1, která se jmenuje Piňa Koláda vás vítá a to je prosím pěkně z autorského péra, mého péra. Tak super, výborně. Slova jsem ti pomáhala, no. Ano. Druhou slovo. Dobre, dievčatka, poslednú otázočku ešte. Zimné športy a vy, aký máte k ním vzťah? Ako to? Ideální, zítra jedu nahory, tak jako správná Jihočeška, samozřejmě zůstanu doma. Jinými slovy na Šumavu, Kvilda a Filipova huť. Aha, tak super, tak. Těším se. Doufám, že si nezlámu nohu. Joj, nie. Ne, to jsem neřekl. To nie, to se nestane, lebo jsme vykročili pravo, ano? Tak nebudeme lámat nohy. A Soni, ty? Zimní sporty řeším tím způsobem, že pěšky, nejezdím nikam na Filipovu huť, pěšky dojdu k nám, asi kilometr, k krásnému dvouhektarovému rybníku, který je úplně zamrzlej. Vzala jsem na nohy brusle po spoustě letech, tak jsem asi
15 minut bruslila. Zjistila jsem, že tak, jak jsem plavec bazénový, potřebuji vědět, co je pode mnou v rybníkách a v moři, trošičku jako odsouvám, tak přesně tak jsem i bruslič bazénový, neboli potřebuju ten stadion, tu hladkou plochu, já jsem se tam málem zabila. Jaj, no, tak dobré ještě, že si to teda vzdala. Víte čo, babi, zostaňte radšej pri tom zpěvaní. To je 100%, tam se vám nic nemůže stát, maximálně zachrypnout a to se dá vyléčit. Na to tak, máme léky. Dobré, fajn, ještě si pokecáme po skončení, ale v této chvíli pojďme opět hrať a zpěvat. Souhlasíte? Děkujeme a jedině souhlasíme. Děkujeme moc, ano. Děkujeme. Děkujem pekne, vážení priatelia, opět piňa koláda. Nicméně měli jsme polku, měli jsme valčík, tak teď si dáme něco jako třeba tango a to bude pomalá, abyste se neuhnali jako my tady a bude to krásná písnička La Pastorella.